Ahoj, zdravím vás u dnešního trošku zamračeného dne, ale to vůbec nevadí. Minulý týden jsem byl na semináři, takovém prožitkovém semináři, poznávání víc sám sebe. Přišlo mi tam několik uvědomění, několik věcí jsem si se objasnil, několik věcí jsem možná ze sebe vypustil a co bych chtěl s váma sdílet skrz tohle video? Přátelé, hodně se tam řešilo téma být sám sebou. Zbavování se takových těch masek, toho, co si myslíme, že bychom měli být, ale nechceme takový být. Bylo to tam hezky vysvětlený jako cibule, kde to pravý já je jádrem té cibule a tam cibule má ty slupky. Vždycky, když odhodíme nějakou masku, něčeho se zbavíme, v čem se necítíme sami sebou, tak odloupneme kousek té cibule. Postupně se dostáváme až k tomu jádru. Téma být sám sebou mě začalo provázet už několik týdnů zpět, ještě než jsem na ten seminář jel, tam se mi to jenom potvrdilo, jak je to strašně důležitý. Jak je to neustálý proces a neustálá cesta, po které jdeme a chceme, nebo já aspoň, se chci toho úplně zbavit, všech těch masek. Měli jsme tam krásné cvičení na... Jsme skutečně měli takový z papíru udělaný masky. Napsali jsme se na ně, jaký masky na sebe nasazujeme, před jakýma lidma, v jakých situacích. Pak jsme ty masky spálili. Vypustili jsme to. Tím jsme si potvrdili, že se toho opravdu zbavujeme. Zkuste si, přátelé, zvědomit, kdy si ty masky nasazujete vy. Jestli je to před lidma, který kolem sebe máte, před rodinou, který nechcete třeba ublížit, před přátelema, abyste pořád byli třeba někdo za dvorního šaška. Chcete ty lidi bavit, ale vlastně vevnitř to nechcete. Jenom vidíte, že to lidem třeba dělá radost. Tak jeden příklad. Nebo byste naopak chtěli se víc projevovat, ale něco ve vás říká, ne, tady v té společnosti se projevovat nechci. Tady nechci být sám sebou. Tady to necítím. A proto vás chci skrz tohle video pozvat, abyste si zapisovali během celého dne různé situace, uvědomovali si, kdy jste opravdu sami sebou a kdy nejste. Kdy už je to něco tam zvenku, co jste si přinesli, kdy vám to někdo řekl, tohle smíš, tohle nesmíš, takhle se smíš chovat, takhle se nesmíš chovat, tohle můžeš, nemůžeš. Kdy vám to někdo poradil, řekl, nastavil ve vaší hlavě, ale přitom vaše přirozenost, to jádro, ty cibule, by se chtělo projevit, by chtělo se chovat jinak. Zkuste si to zapisovat a zkuste mi i pod tohle video napsat, jak to cítíte vy. Zajímá mě vaše názory. Zajímá mě, jestli jste víc sami sebou, anebo jste víc tím, kým ostatní chtějí, abyste byli. To je všechno. Mějte se báječně a dělejte, co vás baví. Ahoj.